Nové technologie a informační věk spolu přinášejí velké hrozby pro lidstvo. A týká se to zejména té oblasti, že kdo má kontrolu nad velkým tokem dat, tak je schopen ovlivňovat to, co si lidé myslí. A tato schopnost nebo tento fenomén je samozřejmě využíván našimi nepřáteli, kteří si nepřejí demokratický rozvoj naší země. Sbírání dat je nebezpečný obecně v tom, že se právě na základě toho cílí reklamy, čím se postupně rozděluje společnost na jednotlivý jako menší skupinky a ty skupinky pak už nejsou schopný mezi sebou komunikovat, takže právě vzniká nějaká polarizace společnosti, což je velká hrozba pro demokracii. A jak se proti tomu bránit, tak jediný asi způsob, na který dosud společnost přišla, tak je rozvoj kritického myšlení a mediální gramotnost. O každém jednotlivci dnes vznikají tisíce dat, které se kamsi různě, víceméně anarchisticky, neregulovaně ukládají, ale to, že to jsou data, která jsou surovinou, ze které jde těžit potom nějakou hodnotu, která se zpeněžuje, je celkem jasné. Do nedávna naše komunikační technologie byly kostely, potom rádio, potom televize a dneska je to internet a planeta získala svou vlastní nervovou síť, takový, který má tělo. A tak jako víte, tak ta nervová síť v našem těle nám docela slouží dobře, takže až se ji naučíme používat v tom kontextu planety, tak nám může sloužit stejně tak.